Coffee in the coffee. Cold coffee in the moon. One more cup of coffee for the road. Ahoj. Zrovna naslouchám hlasu kávy. To je hlas, který měl v sobě cítit každý správný barista. A aby jsme se naučili naslouchat tomu hlasu všichni, tak si sem pozvu někoho, kdo za ním cestoval až do Nikaraguji. A to je Zuzka Černá, trojnásobná mistryně České republiky v cup tastingu, green coffee specialist Mama Coffee, která nám bude říkat něco o tom, jak se dobře připravit na soutěž, jakým způsobem to vypadalo a jakým způsobem to bude dál vypadat v Nikaraguji, odkud se po 3 měsících vrátila a zase se tam chystá. O tomhle všem se Zuzkou Černou. Tak pojďte za ní. Ahoj Zuzi. To je skvělý, že jsi tady. Ty mi totiž odjedeš a to mě mrzí. To je pravda, Jardo. Ano. Odjedeš na hodně dlouho. No jak dlouho to je? No hele, odjedu určitě teďka na půl roku. Vrátím se v říjnu zhruba na 2 týdny, protože bude Prákový festival, na kterém se stále podílím už 4 roky. A pak zase odjedu zpátky a bude. A bude dobře vlastně, i když teda zatím to tak jako, mě to osobně nepřijde dobře, ale je to nějaký jako krok v tvojí kariéře. To rozhodně je docela velký krok v mojí kariéře. V kávové kariéře Zuzky Černé. Ty jsi doteď, nebo jak je to dlouho, co nepůsobíš jako provozní Original Coffee? No je to tak půl roku. Na začátku října jsem předala kavárnu a pak jsem odjela na 3 měsíce do Nikaraguji. Mm-hmm. Teďka jsem 3 měsíce tady a teďka jdu zpátky do Nikaraguji. Proč Zuzka Černá jede do Nikaraguji? Zuzka Černá teďka do Nikaraguji jede, protože tam asi koupíme farmu. A já tam budu ten velký farmář, boss, manažer s bičem a bude. Budu na to dohlížet a... Znamená to, že první česká pražína bude vlastnit farmu v Nikarague? Gui? Těžko říct. Asi to tak bude? Nebo doufám, že to tak klapne? Ty vole, to je takový jako milník. Ještě k tomu firma, která se profiluje ve Fairtradeu a nějakým jako specialty coffee a Mama Coffee, Original Coffee prostě, tak se chystá koupit farmu. Je to tak jako, my asi předjímáme, ne, tomu, že ji koupíte, nebo to se prostě má to už je no, se děje. To se prostě má stát. To se má stát, to se stane. To se stane. To je mazec. Ideálně to bude tak, že tu farmu teďka koupíme zhruba do 2 měsíců a budeme sklízet v říjnu, v listopadu, v prosinci. Teoreticky podle toho, v jaký oblasti ta farma bude. Takže příští rok, zhruba v téhle době, by se měli přivést svoje kafe. To je skvělý! Je to... A vlastně to bude kafe, který bude mít tvůj rukopis. Jako prostě máš... Předpokládám, že našel do toho kafe šáhnu. Hustý. Ty, tam vlastně nikdo, žádný jiný farmář tam nebude, jenom Zuzka bude prostě rok. Proto tam vlastně jede už teď, aby to kafe bylo sklízený. Jako. Tak ty jedeš sklízet a starat se teda o farmu. Starat se o farmu. To je takový jako dream job, mi přijde. Nebo je to pro tebe dream job? Jako pro mě, já jsem si dlouho myslela, že chci dělat něco úplně jiného, že chci být quality control a chci kapovat a víš, být v té pražírně a tak tam jako řešit to kafe a tak. A pak jsem zjistila, že tohle je jako mnohem lepší, že mě to asi baví víc. Ale myslím si, že to není pro všechny. Není to práce pro lidi, kteří jsou rádi v Praze, jsou rádi ve městě, mají rádi bary a tak, protože prostě bydlíš na farmě uprostřed ničeho, občas se stane, že tam nejde elektrika, občas se stane, že tam nejde voda, občas nejde ani jedno. Občas nejde nic prostě. Nejde nic, pak nejde ani internet a ty jsi pak takový odřízlej. Maximálně si jako koupíš rum a piješ rum, když chceš něco pít. Nebo piješ pivo, který je z cukrový třtiny, takže to vlastně není moc pivo. Nikaragua má spoustu výhod a spoustu nevýhod, jak to tak vypadá. Jo. Ty wow.
No je to ale nějaký tvoje rozhodnutí, který prostě se děje. A my ti v tom prostě můžeme držet palce, že jo? Tak dí. Ty jsi teď vrátila po 3 měsících, co jsi byla na farmě. A je to jinak? Ne, je to tak. Je to takhle. Je to přesně takhle. A mě by hrozně zajímalo, jak teda to profesně změnilo. Nebo vůbec, jako tvůj vztah ke kafi, anebo vůbec, jako... Chápeš, nemyslím to profesně, protože profesně to znamená, že jdeš teď na farmu zase. Ale jak to prostě změnilo jako tvůj přístup ke kafi, nebo co ti to dalo jako životně v tvém životě s kávou, abych neřekl jako profesně. Já už jsem předtím byla dvakrát, byla jsem v Etiopii a byla jsem ve Rwandě. Když jsme byli ve Rwandě, tak jsem jako konečně viděla úplně celý ten proces a vidíš, kolik lidí na to kafe šáhne a pak si ho vlastně vážíš mnohem víc. A teďka jako, to jsem to jenom tak viděla a teďka jsem na to kafe jako sama šahala, takže co je ještě důležitý možná zmínit, že já jsem byla na nějaký farmě, na který jsem, nebo proč jsem tam vůbec byla, bylo proto, že jsem hlídala sklizeň, aby s tím kafem zacházeli tak, jak chceme a to kafe jsme nakoupili a teďka už se pytluje, takže třeba za 3, 4, 5 týdnů přijede jsem do Česka. Kafe, který jsem svýma vlastníma rukama vlastně skoro na všechno šáhla. Okay. To znamená, takže... to, co se objeví v nabídce Mama Coffee a Original Coffee z Nicaraguy. Mama Coffee. Bude to v nabídce Mama Coffee z Nicaraguy, tak to je vlastně kafe, který si hlídala. To je kafe, který zpracovala z Duska Černa. Fyzicky mi to dalo asi hodně moc. Zjistila jsem, že vydržím mnohem víc, než jsem si myslela. Psychicky taky, že vydržím mnohem víc, než jsem myslela. Tak. A tohle byl spíš takový pokus, víš, jakože naučit se trochu něco o kafe nebo o pěstování kafe, co bychom mohli dál použít. A spíš velký pokus pro mě, jestli jako je to, co mi bude sedět, protože to podle mě dopředu nikdy nevíš. Či si může říct, hele, to by bylo dobrý, tyjo, jít na farmu a být tam. To si jako podle mě, podle mě myslí spousta lidí. Jo, a ona to zase taková legrace není, nebo jakože myslím, že to nesedne každému. Je to o tom, že vlastně musí zapomenout na veškerý komfort a musí z tebe být takový jako Robinson, trošku špedíra. Hele, a myslím si, že vlastně na tvůj jídelníček se dostalo asi 10 druhů banánů. Jo, to je pravda, no. Hele, teďka jsem si koupila v Česku banány a vlastně jsem je vůbec nesnědla, mě ho hrozně zklamali. Jo, to je jako můj banánový standard je úplně někde jinde. Víš, když máš takový ty super zralý banány v Česku, tak to prostě zajímá, no. No, tvoje fotky na Instagramu, tak Zuzka Černá má Instagram, vidíte tam asi spoustu fotek z Nicaraguy, že? Jo, já jsem se snažila dávat každý den jednu ze začátku, pak jsem dávala třeba 2 za týden. Protože jsem moc, ono to bylo furt stejný. Víš, prostě ráno vstaneš. Banán. Přesně, banán, fazole rejže, pak jdeš na farmu, tam jsi celý den, pak si dáš fazole rejže, pak jdeš do Benefici a pak si dáš fazole rejže. Jakože se toho neděje zase až tolik zásadního, abys mohl každý den poslat nějakou fotku. OK. Ano, všechny nás teď láká jet na plantáž. Ne, je to bezva, přijete. Tahle ta farma, na který jsi pracovala, tak tohle kupujete, nebo ne. To je jiný? Tohle je farma, na kterou narazil náš majitel, Danny, před 3 rokama, když byli na cestě ve Střední Americe. A od té doby jsou spolu nějak v kontaktu a teďka se prostě dohodlo, že tam pojedu. A budu tam bydlet a to kafe od nich koupíme a se pohlídám. Ale oni tu farmu neprodávají, to rodinná farma, ale neprodávají, určitě s nima budeme dál spolupracovat, budeme jim nakupovat kafe, ale koupíme nějakou jinou farmu. Jo. Tam někde. Nějakou prostě jinou, proč ne? Co se naskytnu? Kdybych měl zájem koupit farmu, je to jako běžný, že se takové farmy prodávají, nebo jak? No, asi hodně záleží na té zemi. V Nicaraguji zrovna se hodně farmy prodávají, protože je tam obrovský problém s rojou, s kavovurzí a asi je to taky hodně kvůli tomu, že výkupní cena kafe není úplně dobrá. Aha. A ve chvíli, kdy nemáš kontakt na někoho z Evropy nebo z Ameriky, kde o tebe to kafe nakoupí, tak ho prodáváš obrovský společnosti, která prostě pak prodává velkým společnostem, ale jakoby vykupuje ho za strašně nízký peníze. Půjde do instantu dnes. Půjde do instantu nebo půjde do takových těch prostě běžných super kafí. A ta výkupní cena je vlastně fakt hodně špatná. A dostat se k nějakému nákupnímu zelený kávě není úplně jednoduchý. Takže se spousta rodin těch farem zbavuje. Oni prostě tu farmu prodají, koupí si byt ve městě a celý svůj život
zbylej můžou jako říct za ty peníze, které prodali tu farmu. Ty vá. Takže... Takže takhle končí vlastně rodinný farmy jako Nikaragua. No, je to trochu smutný, ale... No, ale tak jako třeba koupíte víc farem. Stát se to rozhodně může, v Nikaragui se to asi nestane. Myslím si, že koupíme jenom jednu farmu v Nikaragui. Dobře, tak jenom jednu farmu, dobře. Nejste zas takový to, nenažraný. Kauares je jedna z věcí, který má vlastně farmář bojuje. Druhá věc je broka, že broka jako vypadá, že vlastně jako já ho třeba v kafi, který obchoduje, no, který kupujeme, tak ji tam nevidím. No, a jenom kvůli tomu, ale že prostě ty farmáři si na to dávají sakra majzla. Ne? Jako, no, ty ji tam nevidíš za kvůli tomu, že už jako na té farmě se to vytřídí primárně a pak i v tom suchém zpracovatelském závodě oni to zvlášť vytřídí. Problém je, že když máš hodně broky, tak máš hodně zrn, které jsou neexportovatelné, protože oni je prostě nedovolí exportovat. Takže, no, a broka je možná ještě trochu víc problematická než roja, protože na roju jsou nějaký postřiky a věci, jako, které proti tomu můžeš dělat. Proti broce nemůžeš dělat nic. Ty wow. Nebo můžeš... No, tam nějakým způsobem. Ty jsi říkala, že v podstatě ty lidi tráví jako... Nejen čas tím, že nějakým způsobem sbírají nebo prostě že jako jsou u těch kávovníků a starají se o to, co je nahoře, ale že po sobě neustále vlastně uklízíte. Ne? Jako, no, ono je to prostě... hodně důležitý, protože broka je prostě takový brouček, který ti naleze do té třešně, naklade tam larvy a ty larvy potom tu třešení vyženou nebo vyženou to zrníčko. Jo. Když necháš třešně na zemi, který tam spadly, tak ta broka tam naleze, rozmnoží se tam a pak ti naleze do těch dalších třešní. Jasně. Takže když některý farmáři to prostě úplně nedělají a pak mají ty broky víc a víc, a je to pro ně samozřejmě špatně. Tak mluvíme o tvým profesním životě. Který se teda teď mění, ty já jsem viděl tvůj profil na LinkedIn. Jsi green coffee specialist. No, dal jsem si to i do podpisu do e-mailu. Wow. Mě teďka někdo žádný e-mail nepíše, ale kdybyste chtěli, tak mi můžete napsat a pak vám přijde, že jsem green coffee specialist. Black coffee. Ale ty bys do svého e-mailu ještě mohl napsat, že jsi trojnásobná mistryně České republiky v cup tastingu. Tak to je jako docela, to je Roman Chevrolet style. To je prostě, víš, kdo z nás to má, aby třikrát obhájil. Já bych si to tam hrozně ráda napsala, ale já prostě nejsem takhle, já se moc neumím prodat. To je jako možná můj problém, já se moc neumím prodat. Prostě prodej to trošku. Víš, kdyby to byl svět. Jasně. Jo, tak ona ti je ta republička malá. To je republička. Ona je ta republička tak malá, že prostě jede do Nikaragui. Šangaj to taky není takový. No. Jasně. Ono to zní ještě o trošku líp, jako být mistr světa v cup tastingu. Právě, no. Teďka prostě Gabriel podruhý. Jsem strašně zvědavá, jestli bude příště soutěžit loni. Jako světový hat-trick je... Víš? Jsou to dobrý porci. No a Šau, tak, no. Ty jsi teď teda jako byla v Šanghaji. Já jsem byla v Šanghaji. Což je super, ne? Jako... Je to zajímavá zkušenost. Je to zajímavý. Jaký to tam bylo? Jaká je kávová scéna v Šanghaji? Kávová scéna v Šanghaji je maličká. Mm-hmm. Nebo na to, že v tom městě je 24 milionů lidí, tak je tam 5 výběrových kaváren, který... Vlastně byl docela plný. Tak horší než Berlín. Horší než Berlín. Jako ty kavárny jsou na pohled hrozně krásný, mají strašně dobrý vybavení, jasný, jako že ty věci stály prostě mega moc peněz. Jasně. Ale oni prostě, nebo používají místní pražírny, používají čínský pražírny, který zatím praží hodně tmavě. Je to jako tak do druhého kreku možná maličko ještě jako pošimrat druhý krek a pak to vysypat. Okay. Což je prostě pro mě trochu problém ve chvíli, kdy za to kafe mám dát tolik jako v Londýně. Jo. Takže prachy jsou tam jako dost nahoře, jako za kafe zaplatíš. Je to drahý. Myslím, že i pro místní je to drahý, nebo je to jako určitě pro nějaký, pro vyšší střední třídu. Tak, co v Šanghaji žije.
ale zajímavý vidět, rozhodně zajímavý vidět. A na expu, bylo expo, no. Všichni dodavatelé z Číny, kopírky úplně všech věcí, co si dokážeš představit. Protože tam nebyly vůbec žádný evropský značky, hrozně maličko amerických značek. Všichni se vám museli mít svého čínského překladatele, protože nikdy prostě neumí anglicky vůbec. A tak, no, vzala jsem si letáky v čínštině, tak super. Jsem si prohlídla fotky a teď jsem je dala do kanclu. Dobrý. Máme očekávat, že Mama Coffee teď bude mít nějaký jako čínský ubrousky. Nebo čínský. Nebo ty rondony. Rondony, dobrý. Miss Rondon. Nekecej. Mužský Miss Rondon. Ale my jsme to bohužel propásli, trošku mě to mrzí. Oni na to lákali na těch stránkách, my jsme si z toho furt dělali srandu, ale prostě tam byl mužský Miss Rondon, ano. Normální přehlídka modní přehlídka. V Rondonech a pak možná měli nějaký soutěže, víš, zpívání a tak v Rondonech. V Rondonech. A tak mimochodem taky čínský mistrovství ve výrobě zmrzliny. OK. No. Samý takový pěkný věc. A čínský barista a čínský burrus. Jú, to oni jsou trošku independent, jo, jakože že to mají i open. Já si pamatuju, že snad minulý rok nebo předminulý tam soutěžila Petra Střelecka. To je pravda. Že jo, no. Takhle. Ty teď vlastně jako tak trošku říkáš jako drop the mic, jo, opouštíš tu scénu a říkáš jako tamhle to leží, vy si to můžete vzít. Chápu to tak dobře? Jako je to tak, možná si to ještě rozmyslím. Ne, je to tak, je to tak. No. Já budu nejspíš v té době sklízet kafe v Nicaraguji, takže... Jo, takže prostě o nějaký jako čtvrtý mistrovství v řadě. Právě, jako, no. Nemá vůbec zájem. Mně už by se to podle mě nevyšlo na ten LinkedIn, víš. Jo, jo. Jasně. Green Coffee Specialist, tak to je jako dobrý. No, ale to by mě hrozně zajímalo, protože tady prostě před sebou máme nějaký jako mističky, který tam běží v téhle soutěži. A o co v té soutěži běží? Ono to prostě vypadá, že vy se tak jako sejdete, pět lidí spolu srká a pak prostě někdo zvedne. No, ano, podle mě divácky to není zase až tak atraktivní soutěž, teda ta část toho srkání, potom je to teda velký adrenalin, že jo? Odhalování. Hele, o co jde? 8 setů, v každém setu 3 kafe. Mm-hmm. Ty dvě kafe jsou stejný, jedno kafe je jiný. Ty musíš kafe... poznat to jedno jiný, čichem nebo chutí. Čím se jako liší ty kafata, jakože to jedno je jiný? Protože mě jednoduchý je, bude v tom třeba dvě jsou kombi, jedna je Nicaragua. Ale ono to může být mnohem komplikovanější. Ono to jakoby většinou je mnohem komplikovanější. Je to spíš tak, že máš dvě rwandy. Máš rwandu a rwandu z jiného kopce. Aha, jako může to být dokonce stejný formář, jenom jiný lot? Nebo jo, to teoreticky může. Teoreticky může. Nemůže to být tak, že to je to samý kafe a jenom jiný pražený trochu. Jo. Ale jo. Jakoby může to být takhle. Jo, to mě zajímalo, protože mě napadlo jako třeba úplně to samý kafe, ale do jednoho ti dám prostě, nevím, o pár gramů méně kafe. Ne. Musí to být všechny jako... ty kafe jsou vařený úplně stejně. Jo. A na úplně stejnou teplotu, úplně jakoby za těch samých podmínek. Takže je to jako takže máš třeba, jo, že máš prostě rwanda a máš rwandu, která vyrostla o 20 kiláků jinde, tam je něco takový. Jo. Wow. A jak to prosím tě teda jako poznáš? No, jako... Hele, taková jako zajímavost, na kterou jsem přišla letos, když jsem trénovala. Já moc necejším. Aha. To je skvělé. Zuzka Černá, trojnásobná mistryně České republiky, moc necítí. Já mám prostě trochu problém s čichem. OK. Se tak jako ukázalo, potom co už 3 roky máme ve školičáku Linedu kafe. Mm-hmm. Je 36 nejčastějších vůní v kafi a já jich za ty 3 roky furt dávám jenom 18. Těch 18 stejných a ten zbytek prostě nedávám. OK. Nikdy. A tak. Ale já jedu... Na mouthfeel. Já nevím to slovo, jak bys to slovo přeložil do češtiny, já s ním mám vždycky trochu problém. Chod na jazyku, jakoby, no, takový pocítek. Pocíteček na jazyteček. Takový pocíteček, no. Okay. Tak na to já si jako jedu. Ty si hraješ na pocíteček. No. A ten pocíteček ti teda prostě řekne že jako asi na bázi jako základních jako rozpoznávacích znaků, ne? Jasně. Jako prostě je to víc, mín, kyselý, sladký, hořký.
Jo. Nebo tohle kafe trochu víc škrábe. Nebo je takový jako, víš, je to jako, no, jako na, je to prostě jako... jenom pocit, že to nemám vůbec moc spojený s tím nosem. To, což teda tak má většina lidí, že to má jako hodně, nosově. Víš, nosově a tak. A pak prostě, když jsou nemocný před soutěží, tak je to blbý, protože prostě nic necítěj. Tak já jdu jakoby jenom na ten pocit v té puse. OK. Je to trochu jiný. Prosím tě, teď ty jsi teda jako ten mic si hodila na zem a můžeš teda, můžu tě poprosit, nedala bys nám nějaký jako tréninkový tipy, jak takhle Zuzka Černá prostě trénuje, jak se připravuje? Zuzka Černá trénuje? No, já jsem jako, když jsem vyhrála poprvé, tak to bylo jako vlastně dost náhodou, že jsem vyhrála. A pak jsem měla asi 8 dní na to jako něco natrénovat, než jsem byla na světě, takže jsem moc netrénovala. Ale loni jsem trénovala hodně, i před Českem a i před světem. Prostě jsem si jenom vařila filtry. Víš, ve velkým... Ani nemáme žádný jako special bezva překápko, je to prostě normální překapávač, který si můžeš koupit za takový jako rozumný peníze. Jo, jo. Že mě se prostě nějak nechtěl koupit Maca Master, jako, že mi to jo. přijde zbytečný, kdo to dá ty peníze, když to jako asi jako... nevyužiju. A tak si uvaříš třeba 4 termosky kafe a pak si je prostě naleješ. A ani to jako vlastně nemusí být ty samý kafe, že bys měl prostě 4 různý rvandy, ale já jsem si pak ty kafe míchala v různých poměrech. Jo, jo, a tím ses vlastně dělala ty jako rozdíly. Tak to je jako ta věc, jak se trénuje. A druhá věc, co by se teoreticky měla, ale oni jsem to jako hodně držela, jsou ty diety, jo. Aha. Jakože vlastně nejíst vůbec nic, mně prostě přišlo, že nemůžeš nic. Protože mastné věci jsou špatný, pálivý věci jsou špatný, sůl, no vlastně jako všechno. Všechno. Prostě takže... můžeš jenom vařený kuřecí, který není slaný. Já nevím, jestli jsi někdy měl vařený neslaný kuřecí. Já myslím, že já jako, jednou, no. No někdy, když jsem měl nějakou šílenou jako nemoc a... No. A tak. Se mi hrozně nelíbí. Jako některý soutěžící před světem prostě třeba 2 týdny jedí jenom toustový chleba. Což já prostě asi nezvládám takovýhle věci moc, no. Pak je tam věc s tím kouřením, že jo. Zajímavá věc. Většina, letos nás tam bylo 36 na svěťáku a podle mě třeba 2/3 lidí kouřejí. Spousta degustátorů. Zajímavé. Ale před soutěží vždycky týden přestanou, vyčistíš se, odleníš se. Jo, a ono ti to vlastně jako trošku, vlastně jako i trošku pomůže, ne? Že je to takový, Jo, asi jo. Jako nejlepší je nekouřit. Samozřejmě dětská nejlepší je nekouřit vůbec. Ano, říká Zuzka Černá. A ještě taky, co je možná úplně nejdůležitější, je nepít alkohol. Ajajaj. Ale třeba měsíc. Ajajaj. A to pak je taková jako takový očistec, víš? No to si myslím, to jako představím si, že jim jenom kuřecí maso, který nebylo slaný, toustový chleba, nekouřím, nepiju, v podstatě pak jako... Pak z toho života vlastně moc nemáš. No, no. Máš z toho hodně kafe, jako myslím si, že vypiješ za ten měsíc hodně kafe. To je mazec, to je velký mazec. No, takže... Nepít espresso. Kecáš. I espresso je strašně silný. Jo, a ty máš vlastně jako no. hypersenzitivní jako teď chuťový buňky v tu chvíli. Až prostě tě prostě zalepí. Ty vole. Mlíko tě zalepí. To je velká špatná mlíko. Zahleňuje. Ty med vado. Zahleňuje. Vlastně všecko, jako všechno špatně. Všechno špatně, no. Ale já na tohle moc nedám. Jo. Teda loni jsem to dost držela, letos za stolik ne. Jo. Taky to... Ne, bylo to skvělý. Bylo no, skvělý. Bylo to fajn, ale... A tam to není. OK. Zuzi, chceš někomu třeba poděkovat nebo se rozloučit? V podstatě je pravda, že v momentu, kdy tohleto video vychází ven, tak ty už seš tam. Já už jsem v Nikaragui, ano. To ono tě předbíhá, teda zabíhá. Ty se předběhneš. Takže no. Zuzka se to teď předběhla a teď prostě... Vlastně to je taková jako datová schránka, to je takový to, jak si pošleš ten dopis, ne? Tak můžeš jako poslat takhle zpětně. Nevím, můžu takhle jako někomu něco poslat třeba. Já pošlu takový jako vzkaz.
Jelikož teďka koupíme teda asi tu farmu v té Nikaraguji a rozhodně bychom rádi jeli na nějakým principu dobrovolníků, protože to vlastně vypadá, že na to, o tom je teďka hrozně velký zájem. Mm-hmm. Víš, že různý baristi a lidi, co pracují s kafem, ale vlastně nikdy neviděli kafe, mm-hmm. by si to chtěli vyzkoušet, no, jak to jako vlastně funguje. Takže určitě budeme hledat nějaký dobrovolníky, budeme hledat asi přes Facebook, nevím vlastně jak, ale ideální bude, když budete sledovat Facebook Mama Coffee, a nebo když budete sledovat mě na Instagramu, Zuz podtržítko Černá. Wow, prosím vás, sledujte Insta, ale Instagram Zuzky Černý. A jestli to dobře chápu, tak ty tak trošku jako otevíráš nějakou jako možnost, že by se lidi, kteří mají zájem, mohli dostat na tu tvoji plantáž. Na tu moji plantáž, ty no. Ty kráso, já jedu. Určitě jako jo. Jedete taky? Já jedu. Teda jestli mě Adam pustí. A Zdeněk. A tak. No to se budu. Na nic. No, ale vy můžete jet teda. Vy byste asi teda mohli jet, jestli to jsem to dobře pochopil. Určitě tak bude. Ty. Fado, to je asi příležitost, jakou nikdo asi nenabídne. Ve vašem jako, jak se tomu říká, ve vašem rodném jazyce, aby s váma jako majitel plantáže prostě říkal, hele, ti tam je skrabat listí. To je asi jako super, ne? Pořídila jsem si bitch. Bitch. Stuchl. Jo, to je asi jako boží. To je boží. Aby prostě tam nebyla žádná jazyková bariéra jako jo, v tomhle tom. Je to fajn. Super. A možná vás bude šikanovat někdo jiný než já. Tak je možná fajn umět španělsky, když jedete kamkoliv než do Kostariky, kde se mluví trochu anglicky. To je taková ještě. OK. Takže máte třeba pár měsíců na to, abyste si dali kurzy španělštiny. Já jsem to zvládla. Hustý. Za 6 týdnů. Kecáš, fakt jo. Jako, ale intenzivně. Jako no, bylo to dost intenzivní, no. Ty vlady. Takže to byl vzkaz. A máš ještě nějaký vzkaz? Ještě nějaký vzkazík. No, já nevím, jestli se to hodí, ale já bych asi chtěla poděkovat tomu svýmu bossovi. Ježíš, Danimu, bossy. Který mě tam prostě poslal a takhle mi jako věří. A tak. To je víš, boží. Že mě to baví, že řekneš, hele, ty vago, to by bylo dobrý, ne? A on řekne, tak jo. To je boží. Jo, Dani, asi fakt dík. Jako tohle je asi hrozně moc pro kávovou scénu v České republice. I ten nákup té pražiny podle mě bude hodně velký. Jako já jsem někdy slyšel o tom, že nějaký Češi někde něco mají, ale vzhledem k tomu, že to není takhle jako mediálně známá, co si budeme říkat, ta medialita, ten jako ten, to, že zasahuje širokou komunitu jako kávovou, tak jo. To je strašně důležitý. Že se proto jako rozhodla tahle firma. Uvidíme, jestli nějaká bude následovat. Ale do té doby prostě jste jedničky. A vy jste jedničky pořád i bez farmy, s farmou. To je jedno. My jsme, no. Zuzka Černá je trojnásobná jednička. Tak jo, Zuzi. Hedli. Jo, tak. Zuzi, tak jo. Tak, tak dík, Jardo. Já dík. Děkuju za to. Děkuju za krásný čas tebou tady. A potkáme se za pár měsíců a přijedí. To bylo fajn. Já uteču. Tak se mějte hezky a zase u dalšího dílu. Kdybyste chtěli se podívat na tohle místo, kde je teď Zuzka, ona odjíždí, že jo, tak ho trošku uvolňuje. Tak mi napište a sledujte Instagram Zuzky, sledujte Mama Coffee, protože tam teď budou hrozný bomby. To zní divně v poslední době, že jo, ale... No, ale není to úplně tak, košer, víš. Košer. Tak jo, mějte se, ahoj. Ahoj.